Ahoj děti, podíváme se na stranu 57, je na zlomky. Podíváme se na první cvičení, přečteme si zadání. Kolik kruhů nebo jaká část kruhů je na obrázku vybarvena. Správnou možnost označte křížkem. Tak úloha A. Tady vidím, že je kruh rozdělen na čtyři stejné části a mám si vybrat mezi čtyřkou nebo jednou čtvrtinou čtyři. To by znamenalo čtyři plné kruhy. To tady není. Tady je jedna část vybarvená ze čtyř. Takže vybírám tohleto. Tak, dvě nebo jedna polovina. Dvě to by znamenalo dva celé kruhy. Tady, takhle. Takhle by to vypadalo, kdyby by tady byly jenom dva. Ale tady je jedna část ze dvou. Jedna polovina. Tady jsou tři kruhy. Není tady jedna třetina. To by byl kruh rozdělený na tři stejné části a jedna část by byla vybarvena. Tak tady ty třetiny vlastně mám, ale není vybarvena jedna třetina. To by byla jenom jedna ta část, ale dvě ty části, dvě třetiny. No a tady je kruh rozdělený jako tady na začátku na čtyři části, ale jsou vybarvené tři části. Takže není to jedna čtvrtina jako tady na začátku, ale jeden dva tři čtvrtiny. Zkontrolujeme, svítíme zeleně, tak já si myslím, že umíme pojmenovat část z celku pomocí zlomků.